Zdravíme lidičky. Zdravíme. Tak lidičky, dneska vám táta a já uvaříme čínské risotto s krevetami, takže ingredience: krevety, uvařená rýže, červená cibulka, dvě vajíčka, česnek, jarní cibulka, čínská zeleninová směs, je to taková čínská zelenina, sůl, pepř, sezamovej olej, lehká soja a tmavá soja. Takže tu jsme přidali sezamovej olej a teď si přidáme česnek. Takže jedné lidičky dáme česnek. Stačí 2-3 stroužky česneku a teď si přidáme krevety. Musíme, aby to vzalo tuto, víš? Tak, to je ono. Tak, hezky to promícháme. Tak, a necháme chvilku smažit. Tak nám to krásně chytlo barvičku. Dívejte se, lidičky. Krásně. Teď přidáme červenou cibulku. A trošku tam dejme. A přidáme jarní cibulku, ale jen půlku, protože zbytek si necháme na ozdobu, jo? Tak, to je paráda, lidičky, jakou to má krásnou barvičku. Nádhera. Tak, teď si přidáme zeleninku. Promícháme. Když vidíte, jsou tam i takové lusky. Ale krásný, podívejte se, jak je to barevný, jak je to nádherný. Krásný. Tak a necháme smažit. Tak krásně se nám to osmažilo a teď přidáme rýži. Rýže může být obyčejná, normálně obyčejná rýže. Takže to promícháme, lidičky. Ano, promícháme. Nádhera. No. Tak přidáme lehkou sojovku. Stačí trochu jenom. Tak a přidáme tmavou sojovku. Ta to krásně i zbarví. Máme sůl, ne, abych dal pepř, trošku pepř spíš, protože takže to je slaný. Takže přidáme pepř. Ona je slaná ta. Tak. A dáme ještě jenom kapičku tyty. Lehký sojovky. No, ona to byla lehká, jsem se sklep. Podívejte se, jak je to krásný, ty barvičky, jak jsou v tom, podívejte. Takže ještě děláme takhle lidičky. Martin, trošku oleje tam jde. Takže přidáme trochu sezamového oleju na stranu. Protože budeme přidávat vajíčka, dvě vajíčka. No, můžeš to tam dát. Tak, přidáme dvě vajíčka. A zvlášť je promícháme. Tak, vajíčko už máme osmažené. Takže a krásně ho zmícháme. A zmícháme ho z rýží. Nádhera. A to vajíčko jsme přidali až později, protože kdybychom ho přidali na začátku, tak by bylo spálený a nebylo by tak dobrý. Mně se to spojilo. Nádhera. A já ho
hotovo. Tak máme hotovo. A jde se nabírat. Mám tam ty krevetky ani. Nejdou vidět, no, jsou malinký. Tak. Tak lidičky, tady to máte. Přidáme na vrch jarní cibulku. Tak. A risotto. Tak, a máme hotovo, lidičky. Tohle je čínské risotto s krevetama. Tady máš krevetku, ukaž takhle. To jde vidět. Jo. Tak. A je to opravdu vynikající vidět. Tak teda táto si šikovnej, krásně to vypadá, máš to krásně barevný. Aspoň vidíte. Takže lidičky, my se s váma budeme loučit. Já se s váma loučím, lidičky. Já se s vámi loučím. Vidíme se sobotu, kde máma bude dělat plněný lusk. A krajskou omáčku s knedlíkem. A tak. Možná bude i nějaký překvapení. Takže se mějte, lidičky, naschledanou. A nezapomeňte dát odběr, lidičky, a sdílet tohle video. Máme vás fakticky všechny rádi a těšíme se na vás, to je super. A tohle video přidám na Facebook i na YouTube.